Takže zdraví 11 Honza Bar a dneska si připravíme dva způsoby na tortu, jak si udělat. Jedna normálně zeleninová, bez masa, bez ničeho. Takže dáme si tam salátek, okurky, něco zeleného, to mám ze zahrádky samozřejmě, to je jasný, tak tam dáme něco zeleného. Můžeme tam nakrájet jedno rajčátko takhle pěkně. Má v ruce štítky, pase staniol a z očí chtíč hýplá, když háže do neznáma. A teď to můžeme vlastně, máme tam všechno, že teď to můžeme vlastně už zabalit. Nevím, nějak takhle by to asi mělo vypadat. Doufám, že to takhle dobře. A teď si uděláme variantu z masa. Takže tortilla, masa, to je jako vždycky, jasnota. Od začátku dáme si na to stejný, takže zakysenou smetanu, to je jasný, potřem tu tortilu i tou zakysenou smetanou, takzvaně. A vlastně teď tam dáme vlastně něco zeleného, takže to tam dáme, hodíme na to maso, tady kousek kakovičky, ještě bylo, takže teď vůbec nevadí, to se sakráží, takže tam hodíme takhle kousek, tak dobrý odpek ještě kakovičky, aby to mělo nějakou tak ještě chuť. Rajče můžeme to tam taky přidat, jo. Není to nic special, že je to nějaký fast food oběd, to samozřejmě není, ale má to svý výhody. No. A můžeme nasekat tady na ten krásný kopr, samozřejmě do zahrádky. Zahrádky, dáme si tady takhle hrst, dáme to tam, a můžeme to zase zabalit, tak jako jsme balili tamtu, tak budeme balit i tady tu, takhle a takhle, no. Teď to hodím celý zapít a bude klasika. Takže si musím vyndat tady tohleto. Dám si to sem. Tohle uklidíme. Takže si to zapneme. Takže si to zapneme, jo, není to nic extra nějaká, no, počkáme, až se to krásně, jakože, jak to mám říct, aby to bylo roztopený, prostě, tak to takhle uděláme. Samozřejmě tady si všechno uklidíme, to jako, to je jasný, když se něco dělá. Dbejte na to, abyste měli dobrou čistotu, protože když nemáte dobrou čistotu, suroviny nejsou v bezpečí, což ostatně asi všichni ví, že jo. To je jasný. Takže teď počkáme, až se to nahřeje a samozřejmě pak počkáme, až se to udělá, upeče a bude výsledek. Těším se.
Já se vám ještě ozvu až to upeču. Jasný.